Každoročně se na tomto místě scházíme a připomínáme si významného lišeňského rodáka pana Josefa Otiska. Jeho příklad si vzali vojenské jednotky, které nesou nadále jeho jméno, a stal se jejich patronem. Před 112 lety se 30. ledna 1911 v Líšni na Moravě, dnešní městské části Brna, narodila významná osobnost českých dějin, která dodnes mnohé inspiruje. Velitel paravýsadku Wolfram Josef Otisk. Skupinu tvořilo kromě Josefa Otiska dalších 5 členů. Rotní Josef Bierský, Josef Černota, Vladimír Řezníček, Karel Svoboda a četař Josef Matula. Jejich poslání na území protektorátu bylo unikátní v tom, že byli jako jediný paravýsadek čistě bojová skupina s rozkazem zahájit na Moravě partizánskou činnost, zapojit do ní ostatní partizánské skupiny a provádět rozsáhlé diverzní akce, zejména proti železnici a telegrafu, ale i proti německým posádkám jako takovým. Skupina se skočila v noci ze 13. na 14. září 1944 v oblasti Nitrová Kotly v Beskydech. Počátkem října pak navázali spolupráci s prvním československým partizánským oddílem. Toto spojení trvalo pouze do chvíle, kdy byl 19. října 1944 Bierský zákeřně zavražděn jedním z příslušníků partizánské brigády Stanislavem Kotačkou, který se následně stal informátorem gestapa. Němci podnikli mohutnou akci Tetřev, kdy za pomoci 13 000 mužů, kterým velel přímo K.H. Frank, se pokusili zlikvidovat veškeré partizánské skupiny v Beskydech a jejich hlavním cílem byla díky zrádci Kotačkovi právě skupina Wolfram. Gestapo prohledávalo Beskydy metr po metru. Wolframu se podařilo uniknout a přesunuli se do Kunčic pod Oddřejníkem a následně se rozhodli pokračovat pěšky do Brna, kde v Líšni přezimovali u Otiskovy rodiny. Své poslání Wolfram sice nesplnil a ani splnit nemohl, protože v průběhu jejich činnosti se stalo mnoho chyb, za které z velké části nemohli vůbec členové skupiny. Spoustu přihrávek zhatil štáb v Londýně. I přes všechny komplikace, které statečné členy výsadku Wolfram potkali, se nevzdali a Wolfram se stal jednou z nejúspěšnějších výsadkových skupin na našem území. Josef Otisk zemřel 10. ledna 1986.